Tak a my už tady máme hodně nabitou kategorii. Cruiser Master, čelo závodu, Robin Boček. Favorit Brno, místo druhý Pepa Matys, Fox Home Shop. Pardubice na třetím místě, vidíme 23 a tu má Martin Ženava, SKC Prostějov. A o čtvrtý místo tam je souboj Radek Košárek ze Studenky nebo Vyškovský Milan Škrob. Takže první tři místa jsou jasný, Bočan se jede pro jedničku, pro dvojku Pepa Matys, Martin Ženava už s velkým náskokem na místě třetím a čtvrtý vypadá Radek Košárek Studenka.